Tak, bez gelu. Odstranila jsem většinu teda broušením, abych se podívala, jak vypadají. Nejsou zrovna špatné, si myslím. Po těch 4 letech, co nosím gel non-stop. Akorát tady na tom prostředníku už jsem od záděry pouze malý kousek, protože ten nehet mi tam roste mimo a mě to hrozně vadí, takže to neustále cvakám a snažím se to dát pryč, už mě to bolí. Takže tento víkend musím nějak upravit